Dáme si popcorn. Já jsem Danča a tady to je Maša. Jo, hej, jsem takhle jmenuje. Tak začni. Popcorn. Tak jo. Nemůžeš to žvejkat. Popcorn. Popcorn. Tak jo. Popcorn. Nežvejkej to. Popcorn. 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 To je všechno. Popcorn. Máme kolegy do zesty. Kebola. Popcorn. Jako to máš vždycky napíšet. Počkej. Popcorn. Takže bude vypadat tak mlče, vole. Teď kdo to jde? Popcorn. Kurva. Hele! Popcorn. Kurva. Popcorn. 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 A olive. Popcorn. Popcorn. A vole, to zhele. No nemůžeš. To máš klázat, popcorn. Já nemůžu. Popcorn. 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 No, víš co? Dáme vás. Udělko. Pop. Já jsem říkal. Popcorn. Aha. No grej. Grejska. Kurva. Popcorn. Dáme si to i do jochu. Popcorn. No grejka. Co? Budeš dělat 18. Co musím si. Kurva. Ne. Popcorn. Vole, to bylo nevím. No super. Ty jsi spolka! Popcorn. Tam pořád mám přesně. Popcorn. Kurva, jak takový pozděl, ty vole. Popcorn. Ne. Cože? Popcorn. Popcorn. Já jsem můžu, ty vole. No. Popcorn. No to dáš vždycky. Tak mám úplně závu. Dobře. Popcorn. Popcorn. Kurva. Ostaň. Ostaň ruku. Cože? Nie. Kurwa tu była. Kocha. Mama była słana. Gałaj. Co? Gałaj. Co? Gałaj. Coże? Coś na żegę. Co? Coś na żegę. Co? Hanna, patrz. Aha. Jo. Popcorn. Popcorn. Popcorn lewa. Popcorn is best. Popcorn is best. It's the best one. Chyba mnie usłyszałem popcorn. Zajka! To mam za domu. Popcorn. Sobie? Popcorn! Kurwa, go się zobaczyła. Co? Ja go się zobaczyła. Popcorn. Popcorn.
Už máme tak daleko tenko. Abych měl to vůbec. Fuj. Jdeme to. Popcorn. Popcorn. Hele, víte, to říkám. Fuj, to je mokrý. Popcorn? Super, s těma slima, že úplně. Fuj. A teď se sežeru tady, co to trává. Tak to chci vidět, hele. Já taky. Ale já tam nechci tu kurku hovno. Ale hovno dělej. Ty čupku. Ty to neumíš. Tak já to sežeru celý. Tak jo, tak fajn. Já to taky. Dělej. Máme tu ještě ty 3 citronky. Káma, ale to rozvíjí, že právě nechci žrát celý. Tak mi dej si jeden, protože tak nemůže být zavý. No dělej. We are back! We are back with new citron. Limit. Ne. Lemonade. Nepočkejte, lemonade. Tak pojďte jít. Lemon, vole. Čekej. A já to nesežru, mě to vůbec nechutná. Ty krávo. To je tak si... Proč to ani ten počítač? Ty krávo. Fuj. Jak se ti to hodná do držky? Tak to bylo moc. Dej si. Já. Až to sežrala, tak dělej. Já to nevím. Dělej. Jak se ti to hodná do piči? Dělej už. Ještě se pozrat, ty vole. To mám v nose. Ten popcorn. Ne! Tak dělej, pojď už. Kurva, teď na to popcornu je make-up. Jak jsi prdel? Já nemám make-up. Ty ti chutná hrozně divný. To je popcorn. Popcorn. Ale už to spíše. Už to sežil, kurva. Já nemůžu, když to budu na špičovi. Tak jo, hele, čum na to. Tak budu mojit hovadiny, aby si ti to... Ne, co jsi to zlato? Na to musíš pomalu. Fuj. Dělej, sežer to, celý to. No. Dělej ještě to poslední. By to ale sluší, bych chtěl fotku. Dělej ještě to poslední, ať už to máš. Dělej ještě to poslední. Dělej. To je hnusný, ty vole. Jo. Ukaž to do kamery, že už tam nic nemáš pak. Ale jaké? Nevidíš, že vypadne z držky. Taková ta beberka tam. To je hnusný. Naději, ukaž, že tam nic nemáš. No, tak to je pro dnešek všechno. Počkej, na to budeme natáčet ten dneska, tak jako... Je to poprvé. Po druhý, vole, když tak máme to nepovedený video, když to umím nahrála. Jedno. No! Dělej. Počkej, ale ještě se rozloučí. Počkej. Ty se musí rozloučit, vole. Papo! Ty krávo. Tak to je mocný. Tak.